Dobrý den, já vás vítám u listopadového zpravodaje. Na začátek bych začal s tím, co plánujeme hlavně na celý příští rok, protože aktuálně připravujeme a budeme schvalovat rozpočet na příští rok a dohodli jsme se na tom, že tam zahrneme několik takových větších investičních akcí. Hned ta první oprava, komplet interiéru kulturního domu, včetně řešení akustiky, topení a veškerých detailů, tak aby kulturní dům byl prostě po všech stránkách pěkný vevnitř. Další věc, kterou budeme chtít dělat, je zaokruhování vodovodu, to znamená napojení z areálu JZD na stávající vodovod. To už jsme plánovali v letošním roce, ale budeme to schopni realizovat až příští rok. Podobně kvůli tomu, že se nám prodloužily práce na projektování, se tímto způsobem přesune i realizace veřejného osvětlení kolem silnice od čerpací stanice nahoru podél Hlučkovy skály. A dalším takovýmhle projektem bude bourání váhy, kde také řešíme teď ještě přes zimu, jakým způsobem odpojíme plynovod, abychom tuto budovu mohli zbourat. Takže to taky budeme realizovat v příštím roce. Další věc je, že bychom chtěli obnovit polní cestu od rybníku směrem k silnici na Mokrou, aby se tudy dalo bez problémů projít potom dál k Horákovské hájence. A bude ještě nás čekat řada dalších menších projektů, ale toto jsou ty největší, včetně přesunutí sběrného dvora, který bude nově u pekárny na tom prostranství, o kterém už jsme taky informovali. Už jsme vám rozdali popelnice na plast, pokud se na někoho z vás ještě nedostalo, ozvěte se na obecní úřad, máme ještě nějakou rezervu a popelnici vám rádi předáme. Od této chvíle se tedy nebudou vyvážet jenom pytle z plasty, ale také popelnice. Já bych vás chtěl poprosit, abyste hlavně vyváželi plné popelnice, pokud ji máte poloprázdnou, nedávejte ji před dům, stejně tak, jako je to s normální popelnicí na komunální odpad, protože my zaplatíme vždy za celou vyvezenou popelnici. Pokud budeme vyvážet poloprázdné, tak nás to vyjde dráž než systém z pytly, protože pytel jste vyvezli vždycky jenom plný. Takže to bych vás chtěl poprosit. Potom také, pokud vám doma nějaké pytle zbyly, tak je nedávejte do popelnic nebo nepoužívejte na něco jiného. Nechte si je, až budete mít jednou plastu hodně, můžete dát vedle popelnice i tento pytel a bude vyvezený, nebo pokud je nepotřebujete, dejte nám je na obecní úřad, my je rozdáme těm, co nemají popelnice. Také jsme pořídili velký kontejner na papír, který je umístěný vedle pekárny. Tam můžete úplně kdykoliv přijít a dát tam jakékoliv množství papíru, protože má opravdu velkou kapacitu. A navíc z vyvážení tohoto kontejneru my máme peníze, které chceme dávat na mateřskou školku. Takže prosím, abyste ideálně nedávali papír do modrých kontejnerů na sběrných místech, za jejich vyvážení musíme platit, ale do tohoto kontejneru, protože ten nebude nikdy plný a když ho vyvezeme, budeme mít za to peníze. Děkuji. Jak jste si určitě všimli, tak se začala opravovat okružní křižovatka mezi Mokrou a Šlapanicemi. Zatím se budují pouze panelové cesty, které budou sloužit jako objízdné trasy, aby když se bude ta křižovatka budovat, aby byla vždycky průjezdná. Tyto objízdné trasy měly být hotové do konce roku a v příštím roku se bude budovat křižovatka. Hotová by měla být do konce června. Ale znáte, jak je to s dopravními stavbami, takže bych počítal s nějakou rezervou, ale v průběhu prázdnin by zde měl být nový kruhový objezd. Hned na začátku listopadu jsme sázeli stromy kolem silnice od Maxlovky do Velatic. Bylo to přes sdružení Sázíme stromy, které nám to věnovalo peníze. Tomuto sdružení dávají peníze různé firmy a firma, která věnovala peníze nám, tak si přijela i tyto stromky zasázet. Takže zde nesázejí jenom lidi z Velatic, ale také z této firmy. Byly tady dokonce i dvě rodiny, co jsou původem z Tajvanu, takže tady děti jejich poprvé sázely stromečky a po akci si potom poprvé ohřívali špekáčky nad táborákem, takže to byla taková příjemná akce. Kolem této cesty je vysázeno, myslím, že 35 javorů, u Maxlovky je potom vysázeno 5 ořešáků a mezi stromy od dálnice směrem do obce jsou dokonce vysázené i keře, které by měly na jaře kvést, takže doufám, že se tady stromům i keřům povede a jednou bude vjezd do obce vypadat úplně jinak než dnes. Na prosinec je vždycky také plánováno hodně akcí, takže na to bych vás chtěl teďka pozvat.
O tomto víkendu můžete navštívit vánoční výstavu, která bude v rodinném centru v sobotu i v neděli. Samozřejmě bude otevřená i kavárna Lond. Hned další víkend v sobotu bude tady turnaj unikerlingu, který pořádá TJ Sokol Velatice. Hned v neděli potom bude vánoční koncert, tentokrát s Pavlem Helanem, což je velice příjemný písničkář. Myslím, že vás všechny na Vánoce dobře naladí. Samozřejmě na Štědrý den bude také zpívání u vánočního stromu odpoledne. A na Silvestra můžete po mnoha letech přijít na Silvestr, kteří tady organizují lidi, co dělají taneční klub, takže to bude určitě příjemná zábava, takže si to určitě nenechte ujít. No a mokré si na Vánoce můžete koupit kapra. Začátku. 23. listopadu jsme na přednášku do kulturního domu jako místní organizace KDU pozvali paní Věru Sosnarovou, což je paní, která strávila po druhé světové válce 19 let v pracovních táborech, včetně gulagu na Sibiři. Bylo to velice poutavé, napínavé až dojemné vyprávění. Bylo tady určitě víc než 100 lidí, byl opravdu plný sál. Dokonce knihy, které byly o paní Sosnarové napsány s názvem Krvavé jahody, tak se tady všechny vyprodaly a další knihy se objednávaly a budou dostání na obecním úřadě, takže zájem byl veliký a doufáme, že se nám podaří nějaká taková zajímavá přednáška ještě uspořádat. A jenom perlička na závěr, paní Sosnarová pár dní na to získala od hejtmana cenu hejtmana Jihomoravského kraje, kterou samozřejmě paní Sosnarové přejeme. Takže dobrý večer, dnes máme 16. listopadu a opět mateřská škola a Sdružení dobrovolných hasičů uspořádala pro všechny příznivce lampionového průvodu dnešní procházku obcí. Myslím, že všem dětem i nám dospělým se to líbilo a hlavně my dospělí jsme rádi, že všichni ve zdraví přišli do zdárného konce. Nyní nás čekají špekáčky, svařené víno, čaj. My děkujeme z hasiči a loučíme se s vámi a přejeme krásný zbytek podzimu. První adventní neděli jsme už tradičně rozsvěcovali náš vánoční strom, za který bych chtěl poděkovat hlavně hasičům, protože ti ho každý rok připravují, stejně tak i letos. A letos navíc dokonce v rámci občanského projektu zajistili nové osvětlení, takže strom vypadá úplně jinak než v dřívějších letech. A strom letos věnovali manželé Charvátovi. Je to strom uříznutý od jejich domu, takže doufám, že vám bude dělat radost celý advent a nejenom ten jeden den, kdy jste si k tomu mohli dát i svařák a svařený mošt.